jdeme nakládat zase stavebniny, ty ne? To už poslední dobou nějak moc v těch stavebninách? Co? Nemám na to já nějak až moc velké štěstí. Všichni vítám vás u dalšího Truckvlogu. Dneska máme čtvrtek, ano, čtvrtek 18. dubna, lehce před 6:45, a já jedu tady do velkého Přítočna, do stavebnin, kde budu nakládat, teď to nevím, jestli 10 palet tašek, 12 tun, myslím, že něco takového, a bude to převoz do Plzně, kdy já jsem měl potom z Plzně jet si přednaložit na Kladno na zítřek, protože to budou nějaký IBCčka a zítra je, nebo oni chtějí, abych byl ráno už kolem 8 hodiny v Ústí nad Labem, takže že bychom si to přednaložili, což by bylo docela dobrá pohodová práce tady docela do Plzně, z Plzně na Kladno a zaparkovat. No jo, jenže ještě by do toho hodil kolega Vidle a vůbec se mi jako nechce, který má ještě nakládat se nějakou paletu, nebo já nevím, kolik toho ani tam je, někde v Toužimi a nevím, kam to odvést. A že on má předtím ještě nějakou přepravu a že to nebude stíhat, nevím, už to věděl včera, přitom nemůžeš takhle úplně dopředu plánovat, obzvlášť jako on toho nemá nějak moc a zrovna on je člověk, který mu jako nechce moc pomáhat. Tyhle, jo. Nemám rád vychcený lidi, řeknu to na férovku. Takže nevím ještě, jak to dopadne, ale ještě včera něco naznačil, že bych ještě teda z Plzně měl jet pro tu paletu nebo pro nějaký to zboží do Toužimi, někam to odvést a pak se začne naložit na Kladno, ale nevím, co to bude, doufám, že se tam nějak moc nezdržím, abych to vůbec jako stihnul pak si já přednaložit na zítra. Nevím, uvidíme, jak to bude celý vypadat a jak to dneska bude celý probíhat. Já složím Plzni, tak zavolám šéfovi a budeme vědět podrobnější informace. Jsme tady velké Přítočno. Kdyby měli nakládat od 6:30. Ale tam má nějaký dva časy, tam bylo ještě 7:00 a já nevím, jestli tam třeba 6:30 nemají pro svoje auta od 7 hodin pro cizí, jo. To je taky možnost. Tyhle, tak mají až od 8 hodin. Takže tam mají 6:30, pak tam mají 7. Jsem tam byl, říkám, hele, odevřeš mi bránu dole. On, tyhle, až v 8. Říkám, jak v 8? A tady přijel borec se Solem do mnou a říkám, hele, až od 8. A on, jak od 8, od kdy? A vždycky skládali od 7. A říkám, já nevím, teď jsem tam byl. Ach jo. No tak nevím, co se stalo, ale půl 8 a 3 minuty se odevřela brána. Tak jsme na pozici, borec snad ví. Tyva, doufám, že to bude nakládat zadem, člověče, ale to by mohlo jít. Víš, že bychom nemuseli plachtovat, no. Co to je tady? Jo, to je jenom proražený ten karton tam. Dobrý. Tady nemusel projíždět takhle těma stavebninama a tam kluci na ještěrkách nakládají. Já si jenom couvnu. Co by mělo vyjít? Tady jenom nesmím sestřelit tady ty věci. Počkej, ještě si jedno nadjedeme, protože tamhle jsou zase bomby na flašky na plyn. Tak vole, to bych nerad, aby jsme se pouštili takhle z rána do nějakých větších akcí. No, jinak vy z vás, co sem jedete nakládat, chystáte se sem jet nakládat nebo vykládat, tak počítejte s tím, že pak, když jste externí dopravce nebo přepravce a že to bude
kolem osmičky, no. Po půl osmi se odevřela brána, ale stejně jsem začal nakládat v osm, no. Možná lehce před osmou, že by nás tady vzali, asi záleží, co je tady za partu a jaký je den, no, a kolik mají práce. Ale... jinak chlapáci na pohodičku, jo, všechno super. Máme teda naloženo 12 tun, 10 palet, 9 palet s taškama jsou větší, jedna paleta eurovka je menší, ale pohodička, jde to zadem, normální palety, takže na paleták elektrický nemusíš plachtovat, super. Přijíždíme do Plzně, tady budeme sjíždět na 73. kilometru a ještě mi nikdo nevolal ohledně té nakládky v Toužimi, ale je možný, že už by to jenom šéf cvaknul do mailu a tím to považuje jako za vyřešenou věc, jo. To se samozřejmě taky stává. No, takže uvidíme. Teď koukneme na situaci, která bude tady v Plzni na vykládce. Za jak dlouho mě složí, nesložej, kolik tam bude aut, i když máme 7 minut před 10. hodinou, tak vždycky to tak bývá, hodně často, že největší nával bývá po otevření, jo. Konkrétně v některých větších stavebninách, tak se to tam jako naštosuje a než to odbavěj, že potom, když tam přijedeš třeba 10. a 11., tak seš tam najednou sám a říkáš si, tyhle, tady to funguje, tyhle, dobře. Ale samozřejmě, to už tady jako možná jdu až moc zbytečně do hloubky, protože to je, každá ta firma to má trošičku jinak a každá ta firma to má trošku jinak postavený, jo? To už zase my jsme tady moc jako odhadovali. Protože já vím, že někteří z vás mi i píšete, ale Romane, já jsem viděl na tvém videu, že jsi byl tady ty a v tady té firmě, jak to tam přesně funguje. Tak já to většinou, za prvé, já už to většinou dávám do toho videa, ale tady jsem čekal takhle dlouho, tady jsem čekal takhle dlouho, tady jsem nečekal vůbec. Když to tam nedám, je to možný třeba po domluvě s tou firmou, že to do toho videa vůbec nedávám. Ale já na to odpovídám nejčastěji tak, že je to různý, jo. Obzvlášť jako některé velké firmy, tak já když se pak třeba s těma skladníkama nebo v kanceláři s někým bavím, tak mi říkají, jo, teď jste měl štěstí, bývá tady docela nával, nebo tady máme silný útyrky, čtvrtky, jo, a tak dále, a tak dále. Takže je to fakt jako hodně o štěstí, náhodě a o tom, jak je ta firma velká, jo. Pak když samozřejmě jezdíš nějaký menší firmičky, rodinné firmy a tak dále, tak tam v převážné většině, to můžeme říct, to bývá klidný, jo. Tam jako nějaký velký problémy nebejvají. Ale jako říkám, to už potom zacházíme až do přílišného detailu, jo. A tady to opravdu není jednoduchý odhadovat. A fakt jako hodně dotazů na mém Instagramu, tak míří tady na to, jo, že vy z vás, co sledujete pravidelně, tak mi pak jako často píšete, že jedu tady do té firmy a jak to tam chodí, jak dlouho čekat. A já už jsem pár lidem třeba i odpověděl, když jsem to zahlí, tak říkám, jo, hele, tady, když jsem tady byl já, tak to tam fungovalo a on mi pak psal, no jasně, tak díky za info a já jsem tam čekal 3 hodiny, jo. A to je přesně to, co teďkon říkám. Takže tohle je opravdu těžká disciplína. A kde tady koho chytnu? Tamhle stopka, tak já jdu na stopku a třeba tam za mnou někdo dovalí. Ale je zelená, takže bych zajel dovnitř. Stop signál. Mohu zajet dovnitř tamhle tu trojku, že jo, asi. A jedno místo tady volný máme, tak to zkusíme. Půjdu do té boudy se nahlásit. Píry jsem tam hodil, já jsem štěstí, už tamhle další auto. Tak začíná plnit. No, on mě složí mezi tím, než on si přetáhne plachtu, ne? No, on už je složený. Aha. Tam je ještě vepředu 3 palety, tak já jsem myslel, že bude přetahovat plachtu. Dobrý. Nabitej vozejk, včera jsem ho musel dobít, kde jsem věděl, že povezu ty tašky. On jsem tam měl po čtvrtkou, ne? Říkám, ale radši dobiju.
aby pak nenastala situace, že se mě to vybije a já si stížím práci, že budu muset plachtovat nebo růčo tahat nebo něco, víš co? A poslední. Tak já jsem teď mluvil se šéfem a musím dávat pozor na ještěrky, aby se nám to tady, aby jsme neudělali nějaký průser. Ahoj, čau. Protože tady ti to může vyletět nebo vykročit tady odkudkoliv, kdokoliv. Se mi to stalo, když jsem byl na Dobříši, teďko v týdnu. Tak jsem tam takhle projížděl a tam nakládají stavební... Čekaj, co on to měl na tom talířku? Tam nakládají stavební stroje, ne? Ale tady je nějaká žrádelna. Počkej, jako tady se žere normálně na paletách, ty vole. Aha. A já nic nemám. Co tady je za bife, jako? Cože? Nějaký grilo, to se griluje. A Roman nebyl pozvaný, prosím vás. Dobrý, tak to budete mít ve videu, jako. No, jak chcete. Chcete tančit z vlky? Prosím. Jako co? Já jsem teda snídal, jo? Před asi hodinou. Druhou snídaní, tak svačil jsem asi, teda. Ale to jako neznamená, že bych si tady neolíznul kostičku, jo? To zase buďme zase jako kolegiální nějakým způsobem, ne? Člověk se tady dře s taškama a dostane jenom přičichnout. A i to se jim zdálo jako dost. Aha. Dobré. Jak chcete... Jinak jedu rovnou na Kladno, teď si teda naložit ty IBCčka. Protože kolega to prý stihne. To já už jsem věděl, že v tom jako bude něco takového, že já bych si to totiž prověřil, víš, jestli to opravdu nestíhal, nebo jestli se mu jenom nechtělo a byl líný jako prase. Takže... Já nemám takhle, aby jsme se pochopili dobře, jo? Já nemám problém komukoliv s čímkoliv pomoct, jo? Ale musím vědět, že ten řidič s tím nechce vyloženě jako vy je přítečný, jo? Což jako u tohoto řidiče bych řekl, že spíš z 99% s tím chtěl vy je. Jo? Takže to pak samozřejmě není úplně dobrý. Jo, ale jinak já mám rád kolegialitu, když si jako vzájemně pomůžeme, tak jsme si málem pomohli k dopravní nehodě. Když si vzájemně pomůžeme a táhneme za jeden pro vás, tak to je vždycky super, ale nesmí to být zneužito, jak z jedné, tak z druhé strany. Jo? Což tady v tom případě by určitě bylo. Takže nazdar, zdravím tě. Ale každý si jdeme po svý činnosti hezky pěkně, takže já jedu na Kladno přes Prágl pěkně, takže se možná zdržíme, uvidíme, jak pojede D5, máme čtvrtek, takže no, bude to takový na hraně. A naložíme IBCčka zítra v Ústí nad Labem ráno. Já jsem vám ještě vlastně zapomněl říct, že ono dneska na některým území České republiky sněží. Tady aktuálně na D5 je teď 7 stupňů. A slyšel jsem ve zprávách, tady sníží, tady mlhy, tady blázinec. Ráno byly zase 3 stupně, vlastně stejně tak jako včera ráno, tak i dneska.
No a vracíme se trošičku do zimy, nebo úplně na start jara, nebo na přelom zimy a jara, nebo já nevím vlastně, nikam se vracíme, zkrátka. Když si vezmete, že ještě pár dní zpátky bylo 23 až 27 stupňů přes den, a teď máme maximálně 10, no a tak jako, kdyby nebyl ten skok před tím, co bylo, tak to je furt jakoby normální, ne, protože máme duben, tak jako čemu se divit. No ale teď jsem se na to vzpomněl právě, protože tady padlo taky pár jako sněhových vloček před tím dnem. Jsme na Kladně, přátelé, já jsem to musel vzít zadem, protože D5 nečekaně stála už od 16. kilometru, takže já jsem sjel na 14. po té druhé třídě nahoru, vesničky, ale pohoda, bez provozu. No a doskákali jsme na pohodičku úplně na Kladno. Tady uděláme rychlej, krátký tranzit. Relativně ani by to tady ještě teďko nemuselo stát. Ono, až sjedeme dolů těm semaforům, tak tam u toho hobby marketu, jak jsme mimo jiné taky skládali nedávno prostřednictvím videa, tak tam to bývá tolik, kolikrát jako obzvláště v některou vytíženou hodinu dost zajímavý, ale teďko, no, jelikož máme za 4 minuty 12 hodin, tak by to mohlo být na pohodičku. Co už by jako na pohodičku nemuselo být a kde jsme čekali, tak jak jedeme nakládat ty IBCčka, tak v té firmě už jsme taky prostřednictvím videa několikrát čekali a ne krátkou dobu. Takže tam by to mohl být možná trošku problém, ale nebudeme předbíhat. No ale D5 teda stála od 16. kilometru až do Praglu, no to jsem chtěl říct hlavně. Takže to bylo perfektní úplně. Já říkám, aha, takže už takhle ve čtvrtek. A to jsem říkal, že by to ještě nemuselo být, že jedu jako docela dobrou hodinu, ale ono prostě to, že je čtvrtek, tak bylo podstatně stěžejnější než to, že jedu ještě v dobrou hodinu, no. Bohužel. Tady ale z toho téčka je to taky pěkná divočina, obzvlášť když odbočuješ doleva. Když odbočuješ doprava, tak máš docela vyhráno a ta situace je poměrně jednoduchá, ale tady ten provoz je docela silný a hodně lidí odbočuje i sem, odkud já vyjíždím. A i přesto, že to třeba tady za tou křižovatkou kolikrát i stojí, tak ty auta ti tady nepustějí, jo. Ty tě tady nechají stát třeba 5-10 minut. Já jsem tady snad 10 minut jednou s nákladňákem stál. A to byl fakt jako masakr. A tady už to stálo, třeba v těchto místech. A oni ti tam prostě najeli, zavřeli ti to a koukali na druhou stranu. Jo, a neřešili. Prostě stojí tam. My tady jsme na hlavní, my tady jedeme a my z té křižovatky tady chceme zmizet. A, jo, takže. Tak, tady doprava. Chviličku přejdeme na ten kruháč, jo. Tam nevím, jeden, dva, myslím, že třetím výjezdem, tam do té průmyslovky a až nakonec téměř, co ti to pustí před ten zákaz a tam doleva a pak zase doleva a jsme na firmě. Tak, já se tam jdu nahlásit, ale samozřejmě přijel Roman, takže přijel zase na oběd, jo. 12:16, ty vole. Oni mají do půl oběd, ale tamhle už jsou nějaký papáci, jo. No, uvidíme. Tak je to tak, mají do 12.30 oběd, takže já tam na ně nebudu bouchat, zvonit nic. Počkám, to ještě 10 minut a potom tam na to se zeptáme. Nikdo tam nestojí ani, protože ono se nakládá tady, nebo ještě tam vzadu pak. Je to, mají to tady různě. Tak super, už jsme to zjistili. Ono totiž chlapáci nejdřív nevěděli vůbec, co to je, protože z kanceláře nepřišla jako objednávka na vychystávku sem na sklad. Ale už přišel chlapák, co to zařizoval, takže jsme to dopátrali a budou to tady nějaký ty IBCčka tady z té hromady. Takže já to postavím tady takhle, ale škoda, že je tady to IBCčko takhle tady blbě daný, protože okolo mě neprojede návěz, když bude chtít do záru, což jako je docela blbý. Pustíme nápravu dolů. A ono to někdy bývá, tady pro tu firmu, já už jsem pro ní několikrát jel, ale IBCčka jsem nevezl, ale kolega, co vozil tady pro ně IBCčka, tak ono někde na některých vykládkách se to třeba stáčí a pak se vezou prázdný sem zase zpátky. Tohle není ten případ, já jsem se teď na to ptal a já to tam jenom složím a pojedu pryč a mělo by to být do Ústí nad Labem do nemocnice, tyhle. To je úplně dobrá adresa, jsem úplně nechtěl asi slyšet. No, máme to tam. 10 kousků. A akorát přijel další. Jedna hodina máme naloženo, tak to je super. No a já teďkon akorát řeším,
koupi auta, ale ještě takovej jeden malinkatej special projekt, který uvidíte vy, pakliže máte zakoupené členství tady na tom YouTube channelu, kde já jsem se spojil ještě s tím chlapákem, o kterém ještě tady na tom YouTube kanále v budoucnu uslyšíte. A teďkon je teda na spadnutí koupě auta. Členové to celý uvidějí, budou to mít monitorovaný od vlastně prvopočátku až do samotného závěru a bude to právě gradovat jednou ještě věcí. Všechno se dozvíte, nechce mi zase tajemné nějak až moc, ale ještě je zatím na to čas, abych vám prozrazoval nějaký podrobnější information, ale celá tady ta věc ohledně koupy auta, tak tu uvidíte od samotného začátku až do konce, ale jenom pouze v kategorii členství, takže pak, když členství máš, můžeš se těšit na několik videí, bude to série videí, která bude zakončena něčím. Tak, asi tak. Pak, když členství nemáš, tak můžeš kliknout na tlačítko připojit se a přidat se tak k ostatním členům a sledovat bonusový obsah tady na tom YouTube channelu. Děkuji velice, přátelé. To už jsem dlouho nezažil, když vozeš IBCčka, jak ti to tam šplouchá, víš co, když pak někde zastavíš na semaforu, vole, tak jsi ještě jak někde na lodi, tyvo, když je rozbouřený moře, tyvo. Všichni na tebe čumějí, ne? Že jsem se těch IBCček navozil, vozil jsem hodně ADRku. A to bylo vždycky vtipný, tyvo, jsi zastavil někde na semaforech. A dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Lidi na tebe čuměli. Co se to děje? Hoši, omlouvám se, tady 50. Sorry. No nic, přátelé, toto video končí. Já vám děkuju moc za pozornost. Děkuju, že jste se mnou strávili další pracovní den. Budu se těšit zase u dalšího trackvlogu, případně streamu. Streamu už dlouho nebyl, obzvlášť ten z cest, ale napravíme to. Teďkon se chystá stream pro členy. Pak bude stream veřejný z cest. Ještě uděláme určitě nějaký studiák, takže obsahu na tomto YouTube channelu bude stále dost. Nemějte vůbec obavy. Děkuju za pozornost, děkuju za vaše lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě odběry. Pakliže tady někdo z vás, kdo ještě nemáte odběr, pozor, klikněte na to tlačítko odběru, ať vám žádný další video nebo stream neuteče. Děkuju moc, můžete sledovat i můj druhý YouTube kanál, který se jmenuje Hockey Time. Zabýváme se tam hokejem, jak už název tohoto YouTube channelu napovídá, a to konkrétně českou extraligou, šanceligou, reprezentací a tak dále, a tak dále, a tak dále. No a můžete sledovat i můj třetí YouTube kanál, který se jmenuje PR Show Twitch, a tam jsou, jak už taky název napovídá, záznamy z Twitche. Mějte se krásně a těším se u dalšího videa. Čau, čau.